Ahoj děti, na straně nadepsané M prázdný obdelník jsme již u třetího cvičení. Tak prosím, přečtěte zadání, chvíli počkám. Výborně, slyšel jsem, čtí nebo přečti, oboje správně. Co budeme číst? Tady je takové obrázkové čtení, ale to obrázkové čtení má tady na konci tečku. Takže když to má na konci tečku, tak tomu říkáme věta. Přečteme si tuhle větu. Pojďme na to. Zkusíme to dohromady. Slepice má kuře. Přečtená naše první věta. Tak ještě tady je jedna. Jdeme na to. Kočka má kotě. Výborně, jde nám to čtení. Tak to přečteme ještě tímto způsobem. Sami. Tak, to byla jedna věta. Výborně, slyšel jsem, že jste přečetli. Slepice má kuře kočka má kotě. Tak jsme zvládli čtení těchto vět. a já si myslím, že byste podobnou větu dokázali také napsat. Připravte si nějaký sešit nejlépe s pomocnými linkami a já vám ukážu, jak byste to mohli udělat a po videu to zkusíte sami, ano? Takže napíšu si třeba větu, o stromu. Takže na začátku řádku si nakreslím strom. Strom má. Jak napíšu má? Motýl. M. Přiletí na kytičku A, která je velice blízko. Má. Co má strom? určitě má listy. No ale takhle bych to přečet, že má list, je tam jenom jeden, ale když tady takhle ještě dokreslím druhý na konci tečku, tak mohu přečíst větu strom má listy. Tak to je jedna ukázka. Teďka co dál? Jo, hele, Schválně si poznáte, co to je. To je obdelník, jo. Obdelník má střechu, takže to už je dům. Aha, okno, dveře. Tak, a já mohu psát. Dům má, píšu od druhé pomocné linky. Tady se mi nějak klepou ruce. Má. A co jsem namaloval, že má okno a dveře. A na konci věty tečka. Dům má okno a dveře. Tak to je nabídka. Teďka záleží jenom na vás, kolik takových vět napíšete a komu to přečtete. Držím vám palce, ať se vám daří.